hranici mezi Běloruskem a Polskem v posledních týdnech uvízly stovky, možná nyní ještě víc, uprchlíků, které tam přišly z Běloruska. V mrazivé situaci je tam také množství velmi malých dětí. Česká občanská demokratická strana, která se právě ve volbách dostala do nové, ještě neutvořené české vlády, vyzývá odcházejícího českého premiéra Andreje Babiše, aby pomohl Polsku a poslal na tu polsko-běloruskou hranici armádu nebo české jednotky. Komentátor Stanislav Biller napsal na Facebooku v těchto dnech, proč tam také nepošleme vodní děla, aby ti uprchlíci umřeli mrazem dříve. V dnešním rozhovoru Britských listů máme pana Aljakseje Kažarského, Bělorusa, politologa, který učí na univerzitách v Praze a Bratislavě. Tím postojem diktátora Lukašenka v Bělorusku je ohroženo nejen Polsko, ale také pobaltské země. Pan Kažarský byl nedávno v Litvě. Já jsem se chtěl zeptat, pane Kažarský, můžete popsat systém, jímž Lukašenko posílá do Evropské unie ty uprchlíky? Dobrý den, děkuji za pozvání. A ano, robí se to vlastně, ten systém funguje cez také cestovky, cestovné kancelárie, které sbírají teda těch migrantů v různých krajinách, čiže tam evidujeme lidi aj z Iraku, teda z lidí z irackého Kurdistanu, například aj zo Syrie, a údajně jsou tam aj lidi z Afganistanu, a možná i z dalších krajín. Takže ti ľudia vlastně dostávají běloruské vízum a cestovné kancelárie organizují tu prepravu za dost velké peněze. Čiže ľudia si jako keby kupují ten vstup do toho Běloruska. Takže Lukašenko na tom velmi vydělává. Nebo ty cestovní kanceláře? Je to jeden z aspektů, jistě, i když možná ani nejpodstatnější. A samozřejmě, že vláda teda jednou rukou popírá to, že je za to nějak zodpovědná. Tvrdí, že my máme svobodu vstupit do krajiny a potom je to už problém těch evropských krajin, které nechcou k sebe puštět těch migrantů. Ale na druhé straně víme, že Lukašenka dost tak přímo vyhražal po zavedení sankcí, že my jsme vám pomáhali těch migrantů jako chytať v úvodzovkách a teraz jich budete chytať sami. Jako aj drogy, aj se tam spomínali, aj jadrové nukleárné odpady a teda. Čiže tam je viac jako teda těch položek, podle kterých se dá vydírať na Evropskou unii. Teď dokonce jsem slyšel zprávu, a je to reálné, že Lukašenko chce vypnout dodávku zemního plynu Evropské unii. Je to reálné? Ano, ta vyhráška teda odzněla. No, tu třeba asi pamětět, že tam je v hře aj Rusko. A Rusko teda, myslím, že velmi rychlo ujistilo Evropskou unii, že tě svoje závazky bude plnit. Teda jako ta infraštruktura vlastně nepatří Lukašenkovi, však on to predal před 2 roky Gazpromu, takže on to nevlastní, ale aj keď možno mu to nevadí, keby to chcel zablokovat, ale myslím, že Rusko by proti tomu se nějako postavilo. To je velmi zajímavé, ten vztah Lukašenkova režimu k Rusku a vztah Ruska a Běloruska vůči Evropské unii. Myslím, že Putin vyzval Angelu Merkelovou, když si na Lukašenka stěžovala, aby s ním o této krizi jednala, ale taky se vyskytly názory, že jak došlo k únosu toho letadla Ryanairu do Minsku, takže by se to Lukašenko nikdy neodvážil udělat bez souhlasu Putinova. Myslíte si, že toto posílání uprchlíků na hranice Evropské unie
je akcí Ruska, nebo co se o tom ví? Určitě, no, tak nemáme momentálně priame dokazy toho, že by Rusko bylo do toho zapojené, ale určitě jako v takom širším slovo smysle teda ten Kreml to zostrešuje. Lebo ten režim by neexistoval, kdyby ho nezachraňovalo a nepodporovala Moskva. A teraz Putin se hrá na to, že Lukašenko je jako kdyby nezávislý aktér, že treba rozprávať s ním. Používa rovnakú taktiku ako v prípade napríklad tých separatistických území na Ukrajine. Hovorí, že jednajte s nimi, my za to nemôžeme, ako keby my tam nesme a každý vie, že to Rusko je tam prítomné a že tieto územia separatisti existujú len kvôli tomu, že Rusko to vytvorilo. No a niečo podobné sa deje aj tu. Vy ste byl v týchto dnech v Litvě. Ta Litva je zjevně tím tou vlnou těch uprchlíků také ohrožena. Jaká je tam situace, jak se na to dívají a jak na to Litva reaguje? Ako, já jsem byl v Litve, ale jsem byl v Vilniuse na konferenci, kam jsem byl pozvaný, čiže nemal jsem možnost jako chyby prieskumať tie hraničné územia, ale Litva na to reaguje podobně jako Polsko v tom slova zmysle, že to považuje za hybridný útok. Za instrumentalizáciu migrácie. A nemá teda žiadny zámer sa jednať s Lukašenkom. Tam je problém z té polské strany a to myslím je do určité míry hraje na Lukašenkův mlýn, protože polská ultrapravicová vláda se chová vůči těm uprchlíkům nesmírně brutálně. Vytvořila tam tu zónu krizovou, kam nikdo nemá přístup, ani novináři, ani humanitární organizace, ti lidé tam, ti uprchlíci tam v tom lese, v tom bělověžském pralese, jedí kůru stromů a tak dále. Už asi 10 lidí tam zemřelo, jak jsem říkal, je tam spousta malých dětí, oni je brutálně berou a vracejí je na běloruské území, zase Bělorusové jim je nepouštějí dál do země, když si někteří uprchlíci říkají, tak prosím vás, my se raději vrátíme domů, tak Bělorusko to nechce povolit. Jak se na tuhle tu situaci díváte? Jo, a Evropská unie, jak na to poukazují odborníci Human Rights Watch absolutně ignoruje tuto děsivou situaci a jako by lidská práva neexistovala, protože se Evropa bojí uprchlíků. Co si o to myslíte? Jako je to děsivá situace a hlavně vzhledem na to, že Bělorusko, teda běloruské hraniční stráž nepustí těch lidí naspäť, a přitom, že ti lidé mají běloruské víza. Mají právo být v Bělorusku. A čiže oni mají právo jít naspäť do Minsku a tam se zdržovat. Aj napriek tomu tá bieloruská hraničná stráž ich nepúšťa späť. A im vyhráža, že keď sa vrátia, tak ich zabije. Je to určite taká zbraň. Hej, zbraň aj v takom propagandistickom slovo zmysle pre bieloruský režim, aj nepriamo aj pre to Rusko. Poukázať na to, že Európska únia, Európania sú krutí, ako pokryteckí, lebo hovoria o hodnotách celý čas, ale tu my pre vás máme dôkaz toho, že tie hodnoty nič neznamená. Čiže to je taký ako spôsob podkopať tú ako keby európsku normatívnu moc. Zároveň ale je pravda, že aj to pre tú polskú vládu je to tiež taká karta politická, lebo oni na tom stávali svoje kampanie akože na protimigračnej retorike. Proti multikulturalizmu a tak. A tak to vyhrávali voľby, takže ja sa nečudujem tomu, že aj Polska vláda sa to snaží využiť. Ale v tejto situácii Európska únia to nedokáže až tak kritizovať, lebo tam je reálny keby útok, aj tá instrumentalizácia migrácie. A nie je tam veľký priestor pre nejaké jednanie s tým režimom, lebo už bol uznaný za nelegitímny vlastne. No tak jste se zmiňoval o tom, že Bělorusko
porušuje zákony, že ti uprchlíci mají víza běloruská, že mají mít právo se teda vrátit do Minsku. Zároveň Polsko porušuje tisíce zákonů, tam nikdo na to nedohlíží, mimo jiné samozřejmě podle ženevských dohod mají lidé právo, kteří jsou pronásledováni a kteří prchají, překročit hranice, to se absolutně nedodržuje. Je tam celá řada dalších věcí, že například Poláci nesmějí používat žiletkový plot, ten se smí prý používat až ve výši 180 cm nad zemí. To jako poškozuje nejen teda, mnoho lidí má tam zranění, ale tam v tom bělověžském pralese žijí ještě, já nevím, zubři a další zvířata, ta jsou také zraňována tím a tak dále. Ale jak říkáte, je to vlastně velmi chytrý plán, protože Evropa je posedlá v důsledku sílícího populismu strachem z uprchlíků, tak nic lepšího si Lukašenko a Putin nemohli vymyslet, že? Protože je možno je teda velmi dobře obviňovat Evropskou unii, jak jste říkal, z pokrytectví. Jak to skončí? No, toto je otázka na milion dolarů, alebo teda určitě na milion eur. Já nevím. Zatiaľ nevyzerá na to, že by ta protistrana chcela zastavit tu eskalaci. Myslím, že Lukašenka pochopil, že jeho ako keby už neuznajú, že tá cesta naspäť už nie je. A možno ešte si myslí, že takýmto brutálnym útokom prinúti ako tých Európanov, aby sa predsa s ním sadli k tomu stôlu. Okay. Lebo toto je ako keby vymáhavanie uznanie. Tak či tak so mnou budete jednať. Lebo to máte obrovský problém, ktorý som vám vytvoril. Jsem důležitý. Ano, ano, ano. Jo. No a myslíte si, že to u té Evropské unie může být úspěšné? Já jsem měl dojem, že spíš ani na ty výhrůžky, že vypne ten plyn, Evropská unie nereaguje a naopak zavádí teda další sankce, a to vyloženě proti osobám, že? Ano, aj také široké ekonomické sankce. Čiže momentálně je to taká hra na kura, čiže obě dvě strany jako kdyby pritvrdzujú a čakajú, že tá jedna z tých strán sa ako keby zlakne. A uvidíme, ako to bude. No. Takže je tady ten problém v tom, že tam sú ty chudáci v tom mrazivém počasí, je tam kolem nuly nebo pod nulou a už sú tam teda týdny a samozrejme nikto im nepomôže. Kdyby im to Polsko, akože sa to nestane, otevřelo dveře a dalo je, poskytlo jim teda pomoc a skutečně zpracovalo jejich žádosti a rozhodlo, tihle na to mají právo, tihle na to nemají právo, tak to by ovšem, to by byl jako lidský a normální a legální přístup. Ovšem, to by pak Lukašenko zneužil, poslal by tam těch lidí ještě víc, že? Nebo jak? Určitě. No, na jedné straně těch migrantů není až tak veľa. Mně je to porovnatelné v žádném případě s tou krizou, která vypukla v roku 2015-16. Ale je jasné zároveň, že kdyby ty lidi zobrali k sebe, tak to by pokračovalo asi do nekonečna. No a čo se týká statusu těch lidí, no, je to zložité. Čiže vieme o tom princípe, že ľudia by si mali žiadať azyl v tej prvej bezpečnej krajine. A domnievam sa, že pre viacerých z tých ľudí Bielorusko takou krajinou reálne môže byť. Ale myslím, že to je princíp Európskej únie, že ale Európska únie to ako vyžaduje, ovšem všeobecne myslím, svietovie to neplatí. Áno, áno, ale zároveň sú odborníci, teda, ktorí poukazujú na to, že aj pre nich to Bielorusko môže byť nebezpečnou krajinou, čiže je to veľmi dôležitá otázka. A je medzi tými ľuďmi asi aj uprchlíci, ale zároveň aj takí ekonomickí migranti, tak by sa ich dalo označiť. Čiže je to zložité. Určite nikto z nich nezaslúži to, aby zomieral. Náš komentátor napsal, že samozřejmě otázka je, jestli všichni ti imigranti byli zpočátku lidé, kteří měli nárok na azyl, ale dostali se do tak děsivé situace, že teď už ten nárok na azyl zcela jasně mají. Jo? Takže to je možná zajímavá věc. Závěrem, pane Kažarský, jak to vypadá? My jsme spolu mluvili asi před půl rokem po těch velmi silných protilukašenkovských demonstracích a
vy jste tehdy řekl, že když má diktátor silnou podporu jiného silného diktátora vedle, šlo o Putina, tak demokratické hnutí nemůže být úspěšné. Ta země je naprosto, ten odpor demokratický je naprosto potlačený v Bělorusku teď, že? Nebo jak to je? Ano, no veď to je jako asi porovnatelné s Československou v roku 68, keď vlastně teda Rusy neprišli priamo do Bieloruska, ale Putin naznačil, že keby náhodou niečo, tak Lukašenkovi pomôže aj nejakými jednotkami. A myslím, že to bolo kľúčové hlavne pre tie bieloruské sílové zložky, že oni cítili tú podporu ako keby znútra. Čiže momentálne je to tak, že ten protest je potlačený, ale zároveň si nemyslím, že by sa to vrátil, že by sa tá situácia vrátila naspäť, lebo ľudia už proste, ktorí sú sklamaní ako z toho politického systému, sa už nevrátia do toho predchádzajúceho stavu. Budú tú vládu milovať, aj keď sa jej boja. To znamená, že Lukašenko terorem vládne nespokojené společnosti. Áno. Děkuji vám. Vážení televizní diváci, děkujeme vám za pozornost. Naschledanou.